Spousta lidí se bojí, že když dojde k nehodě s elektromobilem, tak to auto začne vždycky hořet a zhoří na popel. My jsme si zvykli, že máme 8,5 milionu silničních motorových vozidel v Česku, která všechny mají v sobě desítky až stovky litrů hořlaviny, hořlavých a těkavých látek a přitom se necítíme nebezpečně. A u elektromobilu je to úplně stejné. Je to moderní technologie, kde je o ten akumulátor velice dobře pečováno a je v přepočtu na ujetou vzdálenost 10x menší pravděpodobnost než u toho auta spalovacího, že by elektromobil, respektive jeho akumulátor, začal hořet. A když už hořet začne, tak vy máte více času než u spalovacího auta to auto opustit. A zároveň z toho auta nic nevytéká, že by se ten požár mohl rozlívat do okolí. A jak výrobci jsou připraveni a mají metodické pokyny, co se má dít v případě takové nehody. Já jsem u našeho soukromého auta do něho narazil jiným autem do našeho elektromobilu a v tu chvíli tam bouchne taková pyropatrona, která odpojí ten trakční akumulátor a auto si samo zavolalo hasiče, kteří přijeli a dívali se, kde jsou ty oranžové dráty, které by stříhali, aby kdyby měli hasit ten elektromobil. Hasiči jsou proškoleni, mají metodické pokyny a techniku na to, aby takové elektromobily uměli hasit. V zásadě je vodou chladí ten akumulátor, kdyby mělo dojít k nebezpečí požáru a pokud už k požáru dojde, tak v zásadě to auto vezmou a dají ho na 3 dny do kontejneru s vodou. A Allianz v rámci autopojištění elektromobilů kryje jak riziko požáru, tak vám v případě servisu poskytne náhradní elektromobil.